Dnes bych vás ráda přivítala v Jinonicích, kde se nachází nemovitost na strategickém místě, kde je výborná občanská i dopravní vybavenost. Pojďme se na něj společně podívat. Z balkónu je vidět mateřská škola, základní škola, ale také Fakulta sociálních věd od Univerzity Karlovy. Za rohem budovy je přímo vstup do metra. V bytovém domě se nachází praktický lékař, dětský lékař a také 2 ordinace zubaře. Posilovnu máte přímo v domě. Nemovitost je o dispozici 2+ KK, ale velkou výhodou je tato místnost za mnou, která je nyní využívána jako jídelna, ale zároveň může být použita jako další dětský pokoj. Podlahová plocha tohoto bytu je 67 metrů čtverečních plus venkovní balkón o velikosti 5 metrů čtverečních. K nemovitosti náleží garážové stání a velkou výhodou je samostatná šatna.